Podle mě je strašně důležitý rozlišovat mezi investicí a spekulací. Já zastávám to, že člověk buď roste, nebo umírá, hníje. Taková ta pozice jako Homer Simpson, ale ne kvůli tomu, že bych koukal na ten seriál. Ale a po skončení těch testů, tak mě řekli, že vlastně já tady tu profesi dělat nemůžu. Milí posluchači, vítáme vás u podcastu Žít nepřežívat a máme dneska premiéru, protože tady v tom studiu máme prvního hosta. Můj sen byl od začátku nějak pravidelně mít hosty, ale velice to vázlo na technickém zabezpečení v mé kanceláři nebo v tom to vůbec celý dělat. A teďka, když máme studio, tak jsme konečně si řekli, že zkusíme hosty. A dneska tady máme Davida Pokorného. Vítej, Davide. Děkuji za pozvání. Tak, vítej, Martine. Jo, díky. A my dneska vlastně poprvé se budeme takhle učit jako zpovídat, nebo já nevím, mít rozhovor ve dvou s někým. My samozřejmě jsme to trénovali ve třech s Ondrou, ale poprvé to budeme mít takhle s hostem. Ale já bych ještě chtěl říct vlastně, jak se sem, Davide, dostal. Ale možná ještě než začnu tohle, jak se ti daří. Já bych řekl, že se mi daří výborně. Jo. Žiju takový správný design života, o čem se dneska budeme No tak super. No a řekni mi, jestli si to pamatuju dobře. Já si pamatuju, že jsme se seznámili tak, že jsem byl na výroční konferenci CB a ty jsi tam nějak se ke mně přichomejt a řekl jsi mi, že posloucháš náš podcast a že se ti to líbí. Je to tak? A myslím, že si to pamatuješ velice dobře. Já bych k tomu dal ještě takovou jako příhodu, co tomu předcházelo, jak jsem se vůbec k vašemu podcastu dostal. Protože já jsem tou dobou studoval ve Zlíně na univerzitě a chodili jsme na různé přednášky do praxe a jedna z nich byla v Trinity Bank a měli jsme tam setkání s majitelem banky panem Lapčíkem a on nám říkal, jsou dvě nejdůležitější knížky na světě. První je Bible a druhá je tady Jim Collins Good to Great. A to mě zaujalo, když dal takovýhle srovnání, tak jsem si potom, když jsem přišel domů, hledal tu knížku a nějak na mě vyskočil i váš podcast, protože myslím, že jsi tam dělal nějaký souhrn téhletý knížky a když jsem to našel, tak jsem to začal poslouchat a říkal jsem, to je úplně super, ty témata, které zpracováváte, jsou mi blízký a zajímá mě to. A potom, když se objevila příležitost se potkat na konferenci, jak jsem říkal, je bezvadný se takhle seznámit a zároveň je to pro mě i takový důkaz. Já vždycky, když někoho školím v rámci networkingu, tak říkám, že je možný přes 5 lidí se dostat ke komukoliv na planetě. No a v Česku to člověk zvládne i na osobní bázi skoro, takže taková jo, když jsi zmínil tohleto, těch 5 lidí na planetě, to byl nějaký průzkum, že to dělali, já jsem to někde četl, že to zkoušeli nějak, že to je to tady z toho. Já jsem si zapamatoval 7, ale tak to bylo 5 teda. Ono se ta vzdálenost zkracuje, řekl bych, tím jak vlivem sociálních sítí a jak se vlastně navyšujou ty počty lidí, který člověk zná, tak vlastně někdo říká, že i dokonce už se to dá zvládnout i přes 3. Tak nevím, jestli to není trošku přitažený, ale těch 5 věřím tomu, že určitě. Vždycky lidem dávám takové cvičení, zkuste se zamyslet, přes kolik lidí se dostanete k našemu prezidentovi a většinou to do 2-3 lidí zvládneme někde. Jasně. Hele, a když se řekne teda, teďka ani mě nejde o ten podcast, ale když se řekne žít nepřežívat, co tě napadne, když teda takovýhle název slyšíš, nebo tyhle slova, žít nepřežívat? Tak pro mě je to, bych řekl, takový důležitý krédo nebo motto, protože když si představím nad tím, co to znamená žít, nebo když jako přemýšlím nad životem, tak já věřím tomu, že jsme byli stvořeni k tomu, aby jsme něco dělali, aby jsme se někam rozvíjeli, posouvali, že máme nějaké poslání a nejsme tady od toho, aby jsme si to nějak jenom odseděli a tak nějak schnili. Takže v tomhletom vašem názvu se skrývá i to, co se snažím nějakým způsobem lidem předávat, nebo co mě velice blízký. Super. No a teďka vlastně, jak vzniklo, že jsi tady, ještě jakoby další příběh, že ty vlastně, já nevím, jak to bylo, jsi mi napsal, nebo jsi mi řekl, že skvělá knížka je designérem vlastního života, jestli bychom na to něco nenatočili. Já jsem si ji potom koupil, začal jsem ji číst, byl jsem z ní jako nadšenej, ale zároveň jsem si říkal, že když jako
já budu dělat ten podcast, tak to fakt bude tak jako teoreticky o té knize, jo? Protože já jsem si uvědomil, že já už mám nějaký svůj způsob, jak to dělám. A ani se mi úplně nechtělo jít do úplně novýho, protože už mám něco zažitýho. Ale tak mně připadlo logický tě pozvat, když ty přece jenom třeba tohleto je pro tebe ta, jakoby, já nevím, jestli první nebo důležitá kniha, jak si tyhle ty věci dělat ve svém životě, aby to bylo takový živější. Takže vlastně takhle vzniklo to pozvání a určitě se v té knize dostaneme. Ale já bych možná ještě začal tím, že bychom tě trošku představili jako člověka. Takže odkud vlastně seš? Tak já jsem k vám přijel z východních Čech, a konkrétně teďka v tuhle chvíli bydlím v Opočně, takže jestli znáte zmrzlinu, tak jasná věc. Opočenská zmrzlina. To je to místo a jinak teda působím v církvi bratrské v Bystrym, kde jsem vedoucím mládeže a taky v místním staršovstvu, což je vedení sboru, takže práce s generacemi lidma na všech na všech úrovních, na všech generacích. A jak dlouho jsi ten vedoucí mládeže? A teďka je to, myslím, 6. rok, kdy jsem v té pozici toho hlavního vedoucího. Předtím jsem byl ještě pár let v týmu. No a práci? Ty děláš co? Práci, tak živí mě práce ve financích, kdy vlastně bych řekl, je to takové provázení lidí, kdy je učím správným finančním návykům, aby se jim v tomhle tom dařilo, ale zároveň tím, že jsem zjistil za ty roky praxe, že často ty věci, které se týkají financí, nevychází jenom z toho, že člověk zná nějaké technické pojmy nebo umí si správně nastavit produkty, ale že často je to i v hlavě, tak jsem si v posledních letech i rozšířil vzdělání z hlediska nějakého rozvoje celostního a právě jsme i s kolegy z téhle branže vytvořili projekt Be More, kde se právě věnujeme tomu, aby si člověk budoval nějakou rovnováhu v oblasti zdraví, vztahu a financí, aby vlastně ten život se rozvíjel tak nějak celkově a že to není jenom o těch znalostech, ale i o tom, jaké má třeba člověk přesvědčení nebo jak funguje v rámci svého takového mentálního světa. Počkej, be more, jakože jako máš navíc. Máš navíc, nebo něco takového? Jo, přesně tak. Je to o tom, že člověk má nějaký svůj současný stav, ve kterým se pohybuje, ale neznamená to, že by to bylo takový konečný stav, ve kterém musí zůstat, ale že se může posunout dál a že ten jeho život může i vypadat jinak, že může být takový plnější a radostnější. Mm-hmm. No a když jsi zmínil teda ty oblasti života, tak rodinně jsi na tom jak? Tak řekl bych, že jsem zatím šťastně svobodný, tak využívám toho období nebo toho času, který mám momentálně k dispozici právě, abych rozvíjel tyhle ty různé projekty a služby, ve kterých jsem zapojený. Mm-hmm. No a ještě něco důležitého o tvém životě, co tě jakoby charakterizuje? Jako nějaký koníčky, který třeba jako, nevím, jsou ti blízký nebo co tě baví? Jo. Tak já bych řekl, že můj život je takový bohatý, že pořád jsem někde v pohybu a jak už jste asi i pochopili, tak prostě těch projektů, ve kterých jsem nějakým způsobem zapojený, je celá řada a tím, že jsem celý život v běhu, tak samozřejmě mým koníčkem je i běhání, taková srdcovka pro mě je orientační běh, kde... Wow, to ani nevím, já jsem dělal orientační běh 12 let, tyjo. Vidíš to, skvělý. Jo, tak tam se mi líbí to propojení, že to není jenom o té běhu, ale i zapojení hlavy a práce sám se sebou. To byla přesně moje motivace, proč jsem to dělal, že mě bavilo běhání, ale když jsem jako běhal dlouhý tratě, tak jsem nevěděl, o čem mám přemýšlet. Když pak člověk musel ještě pracovat s mapou, no tak a ještě byl v přírodě, že neběhal po nějakém okruhu nebo po silnici, takže to bylo přesně můj motiv. Jako. Přesně tak. To vidíš, tak to ani nevěděl. A ještě něco? Nějaký koníček? Teďka, než jsme začali, jak jsme se bavili o rybaření, to taky, nebo to ne? To spíš, když jsem byl menší, ale co můžu říct, že mě teďka baví, tak někam jezdit a koukat po architektuře, tak to je věc, která mě baví, nebo která se mi líbí, i koukat na takový veřejný prostor. Paradoxně ten orienták tak je spíš třeba po té přírodě, to běhání mám rád v přírodě, ale když mám jet někam na výlet, tak vždycky koukám, kde je něco hezkého za budovy, na který bych se jel podívat, takže architektura je pro mě taky když teďka podle mě asi kvůli televizi dělají ty městský orientáky, to mně připadne teda drsný. Mně to připadne drsný, jo, protože běhat po městě s tou mapou si člověk připadne jako... Běhání ve městě je úplně jiná disciplína, protože to tempo
nápoj je vytažený úplně na maximum a zároveň člověk nesmí udělat chybu a ve městě, jak jsou ty úzké uličky, vyčíst z mapy, kudy má jít. Občas se to i stěžuje, že se dávají i umělý zábrany, které běžně v tom městě nejsou, takže to opravdu disciplína. To já jsem ještě ve svý éře nezažil. Jako parkour, jako, že musíš překonávat překážky. Skoro. Já jsem skončil s orientákem, kdy tohle to ještě nebylo. Ale já to chápu, že to si dělají kvůli televizi, že? Nebo jako, že ono asi těžký pokrajovat ten orienták v lese. Určitě tam byla velká motivace zpočátku, aby se veřejnost seznámila vůbec s orientákem, ale řekl bych, že i v poslední době se specializují běžci i třeba na tady ty městský typy závodů a to už jsou vyloženě atleti, kteří by se umisťovali i v běžných atletických disciplínách dost vysoko. Jasně. No dobře, a když se teďka, jako už si trošku naznačil, že teda ten osobní rozvoj a tak kde se tohleto vzalo úplně původně někde? Nebo máš pocit, že to někde má nějaký kořeny, že tě zajímá osobní rozvoj, tyhle ty knihy a jak se to stalo u tebe? No, řekl bych, že ono to má určitý vývoj nebo víc takových fází, ale úplně takým prapočátkem bych řekl, že je můj taťka, který už odmala mě vedl k tomu přemýšlet nějakým způsobem komplexně nebo prostě zabývat se různýma tématama. A co mě teda hodně ovlivnilo, bylo to, že on už od 90. kdy to bylo možný, tak se věnoval investicím a už jako malýho mě tahal i na různé investiční konference, takže jsem tam seděl skoro pod stolem, ale tak nějak jsem nasával tu atmosféru, nebo tak nějak to na mě působilo a potom mě dal přečíst knížku od Roberta Kiyosakiho Bohatý táta, chudý táta, kde vlastně se ukazuje, že lidi můžou mít různý způsoby myšlení a ty způsoby myšlení je dovádí úplně k rozdílným výsledkům nebo tomu, jak ten život může vypadat. A to mě tak otevřelo oči v tom, že vlastně ten život člověk nemusí žít jenom nějakým jedním způsobem, který třeba tak nějak vidí kolem sebe, ale že těch možností je víc a že to není jenom o tom, kde se narodí nebo v jakých podmínkách je, ale že může i aktivně prostě změnit tu svoji budoucnost nebo to směřování. Tak to mě hodně otevřelo tady tu cestu. A potom bych řekl, že mě v tom hodně pomohlo i to běhání, kde člověk, já jsem se k tomu dostal totiž relativně pozdě, začal jsem běhat ten orienták až někdy v 15, ale měli jsme skvělýho trenéra, který dřív trénoval juniorskou reprezentaci a ten nás vedl, že vlastně když člověk má nějakou disciplínu, stanoví si nějaký plán, cíle, cestu, takže se může postupně vypracovat a mně se to pak i za těch pár let podařilo, že potom v juniorech už jsem teda běhal tu republikovou úroveň, takže jsem i ten handicap, který mě chyběl ty předchozí roky, stihnul díky tomu, že člověk tomu nějak systematicky přistupoval, potom dotáhnout a v těch letech, než jsem šel na vejšku, tak bych řekl, že i ten orienták se mi docela dařil, nebo byl jsem v tom, bych řekl, relativně dobrý. To je výborný. Ale ještě mi řekni teda, když jsi byl v tom světě těch investorů nebo tak, jo, to je svět pro mě úplně neznámý. Jako, mně připadne, že investice, mně to připadne jako adrenalinový sport, jako, protože tam, když investuješ asi nějaký peníze, na kterých ti záleží, tak to není jednoduchý. Jako, to je taková jedna moje představa. A potom, počkej, tohleto, jak ty to už asi po roce 2000 se bavíme. Jo. Protože ono asi 90. se říká takový ty divoký 90. že tam se asi u nás dělali všelijaký věci v této oblasti. Tak máš pocit, že už je to tako, nebo tak když dneska už z toho pohledu, kdy jsi trošku dospělej, nebo já nevím, jak to nazvat, že se to kultivovalo, nebo já nevím, já vím, že ty nepamatuješ ty 90. Jo, ale jako vidíš tam nějaký vývoj v tomhle, nebo co bys to řekl? Pro mě úplnýho lajka teda. Tak to je téma, o kterém bych mohl mluvit opravdu dlouho, protože i v rámci té své práce se věnuju právě investic. Takže jsem se k tomu dostal pak i vlastně úplně takhle profesionálně. Ale co je nějaký vývoj, nebo co tak vnímám? Podle mě je strašně důležitý rozlišovat mezi investicí a spekulací. Kde spekulace je, že člověk se snaží nějakým způsobem rychle zbohatnout a může se mu to podařit, ale ve většině případů to spíš dopadne tak, že přijde o to, co tam vložil. A investování je spíš takový dlouhodobý proces, který bych řekl, že pokud to člověk dělá správně, tak je i dost nudný, protože prostě odkládá ty peníze bokem, počítá s tím, že kupuje něco, co bude mít větší hodnotu v budoucnosti a vlastně v mezičase to nejtěžší na tom paradoxně nic nedělat, nesahat na to a nevymýšlet nějaké zlepšováky. Nechat se zlákat nějakou
Přesně tak. A určitě znáte jméno Warren Buffett, to je takový nejznámější investor a když se na něj podíváte, tak to určitě není prototyp člověka, který by dělal nějaké zběsilé obchody. Řekl bych, že on k tomu spíš přistupuje jako k takové filozofii, že to je takové přemýšlení a já to investování taky vnímám, že pokud ho člověk opravdu myslí vážně a dlouhodobě a chce hledat i nějaké příležitosti, tak je to spíš o tom, že se snaží poznávat svět, jaký je nyní, z historie se poučit a z toho i vlastně koukat do budoucna, kam se to může vyvíjet. Takže bych řekl, že to je spíš přemýšlení o světě, než o nahánění nějakých rychlých zisků. No úžasný, tak to mě pozbudí. Jsi pozbuzený, jo? No rozhodně ne investování, ale že ten svět je jako, že to je zajímavější než jenom, protože že ve filmech člověk, Wall Street, tam ten vlk, nebo já nevím, co to bylo ještě za film. Jak byl ten 2009, že jo, pak byl takový ten film, ve kterém hráli, já nevím, Kevin Spacey, nebo já nevím, jste to viděli, jak tam řešili, jak z toho zase vybruslit, aby jako byli bohatí a jak se to jmenovalo. No takže ty filmy to většinou prezentují tak, že spíš je to takový svět jako pro, já nevím, no je to samostatná kategorie. Jasně, jo. A ty jsi ještě zmínil, jestli to je teďka lepší v dnešní době. Tak já bych řekl, že to je pořád stejný, akorát takovýhle typy toho vlka z Wall Street nepůsobí už třeba, že by volali na nějaký pevný lince, ale můžete na YouTube, na Instagramu narazit na spoustu influencerů, který nabízí různé cesty, jak rychle zbohatnout, ale pak zapomenou říct, že to je cesta k jejich rychlému zbohatnutí. No a ty jsi teda zmínil, že asi jedna z prvních knih byla Bohatý táta, chudý táta. Tak co byly potom nějaký další knihy, podcasty, lidi, kteří tě ovlivnili z hlediska toho osobního růstu, osobního rozvoje, co byly nějaký prostě knihy, podcasty, lidi? Jo. Tak pro mě potom bylo, řekl bych, docela zásadní to, že když jsem šel na vysokou školu, tak už jsem se začal právě věnovat víc tomu světu financí. Počkej, a když zmíníš vysokou, tak to byla ekonomka? Nebo co to bylo? Vůbec. Fakt ne? Ale já si ten příběh nechám na pozici, protože ten souvisí s tou dobře. Ale dostal jsem se do toho světa financí a lidi, se kterými jsem se setkával, tak právě mě dávali různé tipy na knížky nebo odkud se vzdělávat. A určitě pro vás známý Simon Sinek, důležitý. A potom třeba Ivo Toman, který má takové knížky, řekl bych, hodně zemité, z nějaké jeho osobní zkušenosti, z toho, z čeho vychází, kam vlastně se zase dá vypracovat, když člověk si udělá takový pořádek v hlavě, nebo tam, kam chce směřovat. No. A v té doby, co se rozjeli podcasty, tak v posledních letech třeba z čeho čerpám, nebo co hodně poslouchám, tak je například Vojta Žižka z té české scény, který si zve různé zajímavé osobnosti ze světa podnikání, investování, ale i vlastně nějaké různé zajímavé životní příběhy. Tak to je třeba takový zdroj, ze kterého čerpám, nebo který mě přijde zajímavý, nebo potom je třeba podcast Proti proudu, Dan Tržil a taky v neposlední řadě Žít nepřežívat. Tak děkujeme. No a když teda říkáš o tohle jak bys řekl, že to, že se zajímáš o tyhle ty věci, jak to ovlivňuje tvůj život? Nebo co to jako dělá v tom životě, když takovéhle věci čteš, posloucháš? Co je ten motiv a co to pak dělá ve tvém životě? Jako pro co? Pro co to vlastně děláš? No? Jo, tak co se týká nějaké motivace, já zastávám to, že člověk buď roste, nebo umírá, hníje. Že nejde jenom tak nějak zase to přežívání, jako je tady motto podcastu. Tak vlastně pro mě je strašně důležitý se nějakým způsobem rozvíjet a hledat, co je vlastně nějaká taková nejlepší cesta skrz ten život, což se samozřejmě vede i s nějakým tím prototypováním nebo designováním toho života, ale k tomu jsou fajn určitý nástroje a cesty, abych nemusel vymetat ty slepý uličky, protože člověk zase má i omezený zdroje, omezený čas, život máme tady takhle jenom jeden, tak za mě je fajn najít ty způsoby, jak ten život prožít co možná tak nejsmysluplněji
a zároveň v určitých věcech i třeba jako prakticky si zefektivnit to, co člověk dělá na cestě k těm cílům, který má, nebo těm věcem, který chce realizovat. Hele, no tak to už je skvělý úvod té knížce. Jo, já se možná teďka nechám Martina, aby to uvedl. Co bylo první? Jestli první bylo, že si vlastně začal prototypovat a pak si objevil tu knížku, anebo jestli ta knížka byla něco, co vlastně jako tobě způsobilo to, že si se vydal tady tou cestou v objevování toho, jak tím životem projít. Jo. Já si myslím, že člověk ať chce, či nechce, tak nějakým způsobem v tom životě prototypuje, akorát si to tak třeba nepojmenuje. Jo. A ta knížka přináší sadu nástrojů, jak nad tím spíš přemýšlet vědomě, bych řekl. Takže možná, když se i zamyslíte nad tím, jak jste přemýšleli, když jste byli na střední nebo na začátku života, tak měli jste asi těch variant taky víc v hlavě, co by mohlo být takhle. Takže co myslíš? Teda bylo, jakoby, první bylo to, že jsi to měl určitou praxi a ta knížka dodala jakoby, ty slova, ty pojmenování, že takhle to asi bylo? Může být. Jo. A zároveň bych řekl, že trošku jsem přemýšlel před tou knížkou víc skrze tu jednu jedinou možnost, jednu jakoby cestu, že člověk vždycky někam směřoval a nepřemýšlel moc o nějakých jiných cestách. A tady ta knížka mě otevřela tu hlavu v tom, že jsem říkal, vlastně je to design. Člověk sice jakoby reálně v životě jde tou jednou cestou, ale proč si nepromyslet nebo neudělat si nějaký mentální cvičení, jakýma směrama se ten život může udávat a zkusit si to i takhle na nečisto třeba prožít nebo zjistit, jak to vlastně může i vypadat a zjistit, že třeba ta cesta, na kterou jsem se teďka nasměroval, není třeba ta nejlákavější nebo ta nejsmysluplnější, po který zrovna kráčím. A byl tam nějaký takový okamžik toho, kdy jedna z těch takových taglines, co ta knížka má, tak je vlastně jako zlepšovat se v bytí šťastný. To znamená, ty jako byl jsi nešťastný, byl jsi málo šťastný, byl jsi středně šťastný, jako jak se to potkalo s tvým životem, jakože co tě na tom oslovilo? Jako? Protože těch knížek je spousta. Jako, nebo spousta zvučných jmen má určitou jakoby, metodiku toho, jak vlastně ten život uchopit nebo jak se na to podívat. Tak vlastně co se spojilo, jako, jak to štěstí, nebo co si vlastně hledal, jakoby, že ten design bylo to, co tě oslovilo? Nebo čím si se nechal oslovit? Tak možná. Za sebe bych řekl, že primární motivace by nebyla v tom, že bych byl nějakým způsobem nešťastný, nebo že bych tak nějak nevěděl, co se životem. Protože bych řekl, že spíš naopak to je tak, že člověk by těch možností měl skoro moc, kam se vydat, co by ho lákalo, co by ho zajímalo. Ale co pro mě je takový ústřední téma, nebo co je pro mě strašně důležitý, jestli ta cesta, po který jdu, nebo tu, kterou si vyberu, jestli je smysluplná, jestli přináší nějakou přidanou hodnotu a ono to štěstí bych řekl, že je teďka hodně zprofanovaný. Že? Ne, počkej, já bych tady do toho vstoupil, protože přeci jenom je to knížka z Ameriky. Já teďka čtu ještě furt Jonathana Zachse, to čtu už já nevím kolik let. A on tam zrovna teďka, když jsem čet jako předevčírem, já nevím, jestli to byl Washington, nebo někdo, když vznikala Amerika, tak jedno z těch hodnot, které byly na základě, jako v tom pursuit of happiness. Jo? A vlastně pro ně to spíš znamenalo svoboda, jít právě za tím, co jako, že to happiness, ono to ještě navíc vyvěrá z řecké filozofie, jo? Protože vlastně Platón, Sokrates, ty taky. Pro ně to štěstí nebylo tak, jako to je někdy u nás v Čechách, že to je jako štěstí, že vyhraješ v loterii, nebo že teda nemusíš nic dělat. Tam to happiness, nebo to štěstí, ať už ti filozofové, nebo si myslím i ti zakládající, jakoby, co založil Ameriku, šlo spíš o tom jít. Já by taky, dneska by možná řekli smysluplnost, možná víc než štěstí, protože tak, jak já čtu toho Platona, tak jako to bylo o té rovnováze života, o tom, že vlastně jako plný život. Plný život. Jo. A pro ně to bylo happiness, protože ono to vyvěralo z toho řeckého slova, teďka nepamatuju, jestli to byla já nevím, jaký to bylo jako řecký slovo, že to bylo mnohem bohatší, než jenom to štěstí, který my máme v češtině. Jo? Tak to jsem si jenom říkal, ono to bylo takhle, to bylo přeložený jakoby to je právě problém, že to je jako to, tak proto, jako mě šlo o to zkusit jako malou takovou provokaci, jako kde tam to štěstí jako pro tebe jako je, nebo o čem to bylo, takže tak to bylo myšlený. No. Já to chápu, ale já jsem si právě uvědomil, když jsem četl to, že přece jenom v tom americkém kontextu, nevím, možná, že dneska taky, ale dřív to mělo jako mnohem plnější obsah, to happiness, než
než tak, jak to chápeme dneska my třeba. No. Ale mně se líbí ten koncept toho, jak jsi říkal, že vlastně jako máš jakoby až moc možností a vlastně jakoby potřebuješ jakoby jak to zúžit na to vlastně jako pro co je teď čas. Vlastně, jo, že a nechat si to. A zároveň ještě teda, já jsem si tady udělal takovou poznámku, mně se hrozně líbí vlastně, že na tom, jako na té první stránce nebo na tom obalu vlastně je napsaný dlouhodobě testováno na absolventech Stanfordovy univerzity. Tak to mi přišlo jako, že to fakt jako potřebuješ mít koule na to, prostě dát to jako na první titulek, prostě jako dlouhodobě to testujeme, ale co teda jako myslím si, že jako je skvělý, že v Americe ty studenti tohle to mají, že vlastně projít tím kurzem je vlastně pro ně jako semestr určitýho předmětu, kdy za to máš prostě body a postupuješ dál. Jako jo. Tak to mi přijde jako... Takže vlastně to nadchlo mě, jako proto, když vlastně Pavel domluvil tohle setkání, tak jsem si říkal, že to je super, že vlastně jako přemýšlíš nějak, jak tohleto jakoby zapojit do praxe a nějak to. Tak možná pojďme teda otevřít tu knížku, máme ten obal, jsme prošli, tak... Vlastně, jakoby, co teda pro tebe jakoby v té tvý situaci, v čem jsi viděl to, že to přineslo nějaký ovoce? Že tahle ta metodika prostě nějak rezonuje jako s tím, co prožíváš, s tím, jak vnímáš život? Co jsi tam objevil? A pro mě byla strašně taková frustrující záležitost v tom, nebo řekl bych to i doteď, když často se bavím s lidma ve svém okolí a třeba pracuji s tou mladší generací a tam se jich, kam jdete nebo kam směřujete, co jsou ty vaše poslání. A vlastně drtivá většina lidí vlastně vůbec není schopná odpovědět na takovou otázku a vlastně často si ani třeba není schopná položit, nebo není schopná si položit ty správné otázky, které je můžou navíst na nějakou tu cestu. A právě tady ta knížka mě přinesla právě tady ty návodné otázky, díky kterým člověk může najít ten svůj směr, kam se může vydat. A zároveň řekl bych, co je strašně důležitý, že nedává nějaký takovej návod na to, tady uděláš si ty cvičení a budeš vědět, co dělat se svým životem, ale spíš definuje nějaký takový rámec a směr, kudy se člověk může vydávat a není to tak, že si to člověk přečte jednou, teď si to tady vyplní a bude mít jasno, ale že to je dlouhodobý proces, je to nějaký způsob přemýšlení, který se člověk díky téhle knižce naučí a může průběžně vlastně s tím pracovat a ten svůj směr tak upravovat a směřovat tam, kde to opravdu dává smysl. Je někdo, pro koho ta knížka není? Myslím si, že není pro lidi, kteří nechtějí sami vlastně si tyhle otázky klást anebo aktivně s tím pracovat. Já jsem mi trošku narazil na to, že jsem se snažil tady tu knížku rozdávat nebo šířit, ale přijde mi, že jenom malá výseč těch lidí, která tu knížku dostala, si opravdu otevřela a začala s ní něco dělat. Takže možná i skrz to jsem si uvědomil, že pokud člověk nemá sám nějakou osobní vysokou motivaci se tímto zabývat, tak třeba může být prospěšnější mít nějakého průvodce, který ty otázky a cvičení bude procházet a tím vlastně jsem se i inspiroval, že bych chtěl něco takového i třeba s těma lidma ve svém okolí začít dělat. No já právě, když jsem ji četl, tak jsem si uvědomil, mně se to strašně líbilo. Byl jsem v pokušení podle toho jet, jenže když jsem to začal dělat, tak jsem si uvědomil, že jsem to dělal tolikrát, že se mi nechce znova. Já to vysvětlím, jo? Protože já jsem to dělal někdy v 90. letech, protože jsem začal číst Coveyho a 7 návyků. Potom Petr Ludwig, Konec prokrastinace. A to je vlastně taky návod a podle toho jsem taky zkoušel jet. Potom přišel Simon Sinek, který zase přines nějaký koncept. A teďka nevím, jestli já jsem vyzkoušel ještě nějaký. Jo. Minimálně tyhle 3 vím, že jsem hodně intenzivně dělal. Takže když jsem přemýšlel, že si říkal, já už nechci, protože já už to vlastně nějak mám popsaný, jo, že možná nepotřebuju znova. To v čem hlavně nefunguje. Jako ale to v čem chceš udělat znova, jako, tak to nefunguje. Jako takový, jako vyzkoušet si to vlastně moc nejde. Že to je taky taková věc. Ale to, co mně připadlo, tak jak já jsem to vnímal, ze všech těch knih, který jsem tady jmenoval, tahleta je
nejvíc coachingová v tom, že ti dává otázky a vlastně každý další krok je tam zmapovaný. Jo? Protože já když jsem dělal tyhle, co jsem zmiňoval, tak oni přeci jenom možná měli ještě trošku jiný cíl nebo tak, takže oni něco tam propracovali, ale něco tam nechali takový ty slepý skvrny, kde člověk nevěděl co. Právě ta výhoda asi to, že to dělali s těma studentama, že jim dávali tu zpětnou vazbu a vlastně ty kroky ještě líp zmapovali. Takže v tomhle ona mně připadne jedinečná v tom, že mapuje ten proces. A já jsem měl pocit, že jako mě tam nic nechybilo, jakoby, že u těch jiných, co jsem čet, vždycky pak jsem jako se dostal do nějakého takového, ano, já jsem kreativní, jak jsem si to vymyslel, jo, ale že tam byly takový jako nějaký body toho procesu, kde jsem se jako ztratil trošku. Jo. Kdežto tady mi přišla, zatím z těch, co já jsem viděl, jakoby já jak to říct, jestli nejkomplexnější, ale že nejlíp mapuje ten proces, což je asi právě díky tomu, že to mě taky připadá divný testovat, ale že to zkoušeli s těma studentama. Je hodně otevřený, nebo jako to, kam tě zvou, tak je hodně otevřený. Ale mě spíš ještě napadá, Davide, jak jako možná začít u nějakého příkladu, kdy oni vlastně berou nějakou jakoby jednu tezi, nebo vezmou něco, co prostě je nějaký přesvědčení, o kterým řeknou, hele, tady to je nějakým způsobem jako dysfunkční. Jo? Takže dysfunkční přesvědčení a přeformátujou to, udělají takový reframing toho sloganu nebo toho tvrzení do něčeho, co je jakoby víc takový otevřený. Jo? Měl bys pro nás nebo i pro posluchače nějaký příklad ze svého života, kdy vlastně tady ten koncept ti jakoby umožnil jako vidět dál? Jo, takový to možná be more, jo? Jakože, jako v čem se to otevřelo pro tebe, třeba v jednom nějakým konkrétním případě, aby jsme měli jako něčeho, čeho se můžeme chytit jako nějaký příklad. Jo. Já bych řekl, co se týká těch dysfunkčních přesvědčení, tak že to je věc, kterou jsem nějakým způsobem objevil už dříve. Právě skrze třeba toho Kiyosakiho, kde se mě ukázalo to, že vlastně většina lidí jde zaměstnaneckou cestou nějaké kariéry a najednou se mě otevřel svět, že vlastně člověk nemusí jít tady tou cestou, ale že může jít cestou třeba nějakého samostatného podnikání nebo rozvíjet něco vlastního. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že vlastně pokud bych šel po té cestě té kariéry klasický, tak mě to třeba nějakým způsobem dovede někam, kam bych v budoucnu třeba vůbec nechtěl dojít. A tady možná teda můžu říct nějaký ten svůj příběh nebo vývoj, protože já jsem byl, řekl bych, zvláštní v tom, že už třeba od 7 let, když jsem byl malý, tak jsem věděl, co chci dělat. Já jsem říkal všem, že budu pracovat v jaderné elektrárně, že budu operátor jaderné elektrárny, taková ta pozice jako Homer Simpson, ale ne kvůli tomu, že bych koukal na ten seriál, ale protože taťka je vystudovaný energetik a vedl mě k těm elektrárnám a dávalo mě to smysl, líbilo se mě to. A mimo jiný jsem věděl, že tady ta pozice je velice dobře placená a prestižní, tak jsem říkal, budu tohleto dělat, to je ta cesta k úspěchu, jak se můžu tam dostat. No. A opravdu jsem proto dělal všechny ty potřebné kroky a když jsem byl na střední na gymnáziu, tak jsem si i sám domluvil stáž v Temelíně, abych se tam dostal na týden a zjistil, co to všechno obnáší. A v rámci tady té pozice tak se dělají psychotesty, aby člověk mohl se vůbec kvalifikovat na tu pozici, tak musí mít nějaký osobnostní profil. A já jsem se teda přihlásil na otestování, jestli takovouhle pozici můžu dělat. A bylo mě 18 v té době, takže jsem přijel na ty testy, prošel jsem celým tím procesem a po skončení těch testů tak mě řekli, že vlastně já tady tu profesi dělat nemůžu. Aha, wow. Protože můj osobnostní profil je takový, že právě chci těch možností víc a chci si dělat věci víc po svým, což si řekněme na rovinu v případě řízení jaderné elektrárny není úplně best practice. Takže já jsem nějakým způsobem vyrůstal prostě od malička s tím, že mám jasno v tom, co budu v životě dělat a najednou vlastně 18. konec. jsem zjistil, že tady ta cesta vlastně nevede.
No. Takže jsem ale furt se držel teda té techniky, protože jsem říkal, tak když už jsem směřoval tímhletím směrem v vozovkách tak dlouho, tak půjdu tady tou cestou, protože zase jsem tam viděl i nějakou perspektivní kariéru. Ale přišel takový druhý náraz, když jsem nastoupil na vejšku a začaly ty technické předměty a programování a já jsem si u toho uvědomil v prvním semestru, že to je něco, co teda opravdu dělat nechci. Sedět 8 hodin za počítačem a pracovat s nějakým kódem, ale zároveň jsem už v tom... Ty jsi studoval kde? Na ČUTu nebo? Na VUT v Brně. Aha. No. Ale zároveň už jsem byl nějakým způsobem zapojený ve vedení mládeže v rámci týmu, nebo tak nějak jsem pracoval s lidma. I třeba v tom orientáku tak jsem pořádal závod, takže jsem si tak nějak sáhnul i na to, co to znamená práce s lidma. A tam jsem viděl, že mě to nějakým způsobem nabíjí, naplňuje a dává mě to smysl. A potom jsem vlastně objevil příležitost, že ta moje kariéra nemusí jít tou technikou, nebo i kdybych pracoval s lidma v rámci té techniky, tak že to pořád bude takový omezení, a i kdybych se hodně snažil a chtěl z toho vymáčknout co nejvíc, tak realisticky bych řekl, že bych byl pouze průměrný technik. A tak jsem si říkal, no tak pojďme do oblasti, která mě už vlastně zajímá taky odmala, což byly třeba ty investice, těch financí, což je práce s lidma a najednou se mě otevřel ten svět těch možností a v tu chvíli vlastně já už jsem akorát řešil, co v rámci toho ranku všeho můžu dělat nebo kam se směřovat, ale objevil jsem, že vlastně není jedna ta cesta, ale že je celá řada a že to je jenom na mě. Jak a vlastně tu školu vyberu. si dodělal, nebo si ještě... Jo tu školu jsem dodělal, zároveň už bych řekl, že jsem si snažil tak jako úspěšně ohýbat v té svojí cestě, takže například co se týká spousty projektů, tak jsem využil svých silných komunikačních stránek, takže spolužáci vytvořili projekt, já ho odprezentoval, všichni byli spokojení. Výborný. A potom jsem vlastně i navázal na to, že co jsem si vzal základ z techniky, tak potom už jsem šel teda na ekonomickou fakultu, ale na téma finanční trhy a technologie, takže pořád to téma nějak využívám, nebo jako neberu to jako ztrátu času. Jo. Často se člověk může říkat, jako, k čemu mi ta škola byla, tak já bych řekl, naučilo mě to přemýšlet, zase mě to rozšířilo obzory o světě a díky tomu třeba, že jsem i bakalářku dělal na téma umělé inteligence, tak se mi to teďka po pár letech vlastně vrátilo v tom investičním světě a celkově v nějaký osobním fungování. A to je super. To už, já myslím, že trošku už jakoby zase listujeme tou knížkou virtuálně. Vlastně tam jako je nabídka toho pohledu na život a pohled na práci. A že vlastně jakoby je dobrý nějakým způsobem tady ty dvě věci dát do souladu nebo nějaké propojit. Jak to bylo u tebe? Narazil jsi jako tady v tom jako pohledu na práci a pohledu na život? Byly tam nějaký jakoby rozdílný věci, které jako šly proti sobě, nebo naopak si to sedlo prostě na první dobrou? Jak to bylo u tebe? Jo. Já jsem se k té knížce teda dostal až, bych řekl, po těch zlomových okamžicích, takže pro mě to bylo spíš takový zpětný uvědomění v rámci toho pohledu na život a na práci, že vlastně ta cesta, kterou jsem se snažil jít dřív, tak právě šla do nějakého protikladu trošku třeba. A díky tomu, že potom jsem si udělal tady to cvičení, tak mě to spíš jako utvrdilo v tom, že tady ta cesta, na kterou se teďka vydávám, kam jsem se přesunul, takže je pro mě jakoby mnohem kompatibilnější a smysluplnější. No ale tohle, co říkáš, to mě zase, jako protože já taky už jsem xkrát zažil, že se mě dostala do ruky knížka, kterou si říkám, proč se nedostala do ruky před 2-3 rokama. Takže to mě zase pak pozbuzuje, říkáš, že někdy je frustrace, že ty knížky dáváš, pak to lidi nepoužijí, ale zase jako tenhle příběh mě pozbuzuje zase se o to pokoušet furt, jo? Protože já přesně to, co říkáš, jsem myslel už xkrát, že jsem se k té knížce dostal až ex post. Ano, bylo to pozbuzující, protože ona mi pojmenovala věci, které jsem možná ani neuměl pojmenovat. Já jsem tím prošel, asi jsem udělal ty kroky třeba, které ona doporučovala, ale neměl jsem to tak zpracovaný, neměl jsem to tak pojmenovaný. A vlastně mi to pomohlo potom i jako komunikovat s druhejma, jo? Protože on člověk někdy ten svůj příběh jako jo, nějak ho žije a ne vždycky ho umí jako dobře zreflektovat, aby o něm mohl mluvit. Takže ta knížka potom vlastně pomáhá vůbec, jak bych to řekl, mluvit o svém životě, zreflektovat si ho, ale potom i tu zkušenost přetavit v moudrost, kterou můžu nabídnout druhým. Tak to takhle asi taky
vnímáš? Nebo takhle já to vnímám právě s mnohýma knížkami. Říkám, proč jsem to nedostal dřív? Já myslím, že tady je důležité si uvědomit, jako, že to pojmenování je důležitý jako v první řadě pro nás, jakoby pro sebe, jo? A pak s tím pracovat. Jakože mám pocit, že jakoby třeba u mě takhle fungují jakože citáty, jo? Že jak jsme dělali ty citáty na cestu, tak vlastně jako někdo něco řekne a mně přijde, že v jedné větě nebo v jednom souvětí je prostě obsah, já nevím, 3 až 4, který já bych o tom jako povídal a on to dá do jednoho citátu a pak jo, já z toho můžu udělat podcast na 20 minut, ale jako, takže takhle nějak jako si myslím, že to funguje, že vlastně to pojmenování je vlastně jakoby klíčová disciplína. Jakože, nebo jak bys to vnímal ty? Jak bys to prezentoval? Přijde mně, že zvědomit si ty věci a klidně se na ně podívat i třeba z té větší perspektivy nebo z té třetí strany strašně pomáhá tomu uvědomit si nejen to, co se jakoby se mnou třeba stalo, ale i z toho pak můžu vycházet do budoucna, protože vidím, že tady to rozhodnutí nebo tahle ta cesta mě dovedla někam a já se můžu potom v tu chvíli svobodně rozhodnout, jestli po té cestě chci jít jakoby dál, anebo právě jestli udělám to rozhodnutí a posunu se někam jinam. Takže to zvědomění je podle mě jako naprosto zásadní. Hele, a v tom všem jako když teda řekněme i zpětně si procházel některé ty věci, byly tam nějaký takový ty body, já myslím, že oni to tady nazvali jako buď to ty zakotvený problémy, nebo ty gravitační problémy, jakoby jak náročný to je vlastně takovouhle věc odstranit. Jo, že už to máš zvědoměný, máš to pojmenovaný a teďkon co teda? Jo, je to prostě tlustá čára a už se k tomu nevracím, nebo jak bys vstoupil tady do toho, protože asi ten život jako není jenom o tom, co se daří, ale zase jsou tam nějaký náročné situace nebo bolavý třeba i momenty, tak přece jenom jako jak vlastně ten autor, nebo jak ty autoři vlastně z toho, co ty si přijal, tak jak se daří překonávat tady ty překážky, nebo asi překážky je nejlepší slovo, co mě napadá. Jo, tak taková ilustrace nebo to, co mě v tom pomáhá, je přemýšlet nad tím, že každý máme nějakou mapu světa, jak vnímáme svět a podle toho, jak vnímáme svět, tak potom se rozhodujeme a konáme a to nám přináší nějaké výsledky v tom životě. A my s těmi výsledkami buď jsme spokojení, anebo nejsme. A ve chvíli, kdy narazíme na něco, s čím v tom životě úplně spokojený nejsme, tak je podle mě ta chvíle, kdyby si člověk měl položit právě tu otázku, jestli v té mojí mapě světa není právě něco, co je trošku ohnutý a ta realita třeba může být jiná, ale já to vnímám špatně. Takže když člověk vůbec narazí na to, že něco takového v životě má, tak je trošku těžký, aby si to člověk pojmenoval sám, protože na to kouká těma svýma očima a z té své perspektivy. A právě v tuhle chvíli mně přijde úplně skvělý moment, kdy můžeš šáhnout třeba po nějaký takovýhle knížce, anebo třeba po nějakým koučovi, nebo nějakým programu, který může položit ty správné otázky a nasvítit ten problém právě z jiných úhlů a najednou zjistit, že ta realita, realita, jak ji vnímám já, může být i trošku jinak a může trošku nabourat to moje přesvědčení současný a podívat se na to, jestli třeba ta cesta nevede někudy jinudy a potom si najít třeba nějaký příklady v praxi, kdy to třeba opravdu bylo jinak a začít to zkoušet a postupně převádět do praxe. No mně v tomhle tom připadne jako, já vím, že tady tomu říkají prototypování, jo, to vím, že jako pro mě trošku, není mi to úplně blízké to slovo, ale chápu to. Jakože se mi líbí, že ta knížka pracuje s tím, že člověk něco zkusí, pak si to nějak zhodnotí a zase to zkusí, jo, že jako to není úplně tak, že musím to teďka objevit a prostě pokud to neobjevu, že tam je taková ta škálovatelnost a to, že si to testuju, něco jako vědecká metoda, že člověk jako otestuje, funguje, nefunguje, zase to zkouší a takhle. Tak já jsem ještě myslel, že se můžu vrátit teda k jedné věci, jako vlastně když se dostaneš do situace, která třeba není jakoby úplně tvoje jako vina. Jo, to znamená, jakoby jak zpracovat něco, co ty nemáš pod kontrolou, jo, kdy najednou prostě, a já nevím, jako
ty nejjednodušší příklady mě napadají třeba dlouhodobá nemoc nebo rozvod nebo něco takového, co jako vlastně seš toho součástí, jako týká se to tebe, nejde z toho vystoupit a říct, hele, tady to se mě netýká, to nejde, jo. Ale vlastně najednou je to ten život, tak jak prostě častokrát ho nechceme, ale je takovej. Tak jak vlastně jakoby, má ten designér jako nějaký nástroj, jak vlastně tady, jakoby, že to nejsou ty pozitivní věci, jak tomu lidi rádi říkají, ale že v těch negativních nebo v těch bolestivých věcech, jak funguje to stejně? Tak milí posluchači, tohle je ten moment, kdy zbytek epizody uvidíte na Patreonu. Patreon je zdarma, bude tam nejenom zbytek epizody, ale zároveň budeme rádi, pokud nám tam necháte komentáře, nějaké vaše postřehy nebo názory a do budoucna bychom byli rádi, kdyby na tom Patreonu se vytvořila taková komunita, která třeba se jí potká osobně.